Budova Harmonie 2 v Hradci Králové se stala opět dějištěm premiéry reportáží o hradeckých pokladech. Projekt s názvem Hradecké poklady, tak se říká aktivním seniorům, se daří realizovat díky spolupráci magistrátů města s proseniorskými organizacemi. Máme letos již 10. ročník a od roku 2018 připravujeme série videoreportáží s vybranými hradeckými poklady. Čili toto je 4. ročník premiéry, která je současně derniérou videoreportáží o hradeckých pokladech. Projekt podporuje aktivní stárnutí a mezi 10 aktivními hradeckými seniory jsou skutečné poklady. Přestože jim je 70 nebo 80 a více let, stále aktivně žijí. Ve videoreportáží bylo zaznamenáno, jak někteří umělecky tvoří, jiný organizuje zájezdy pro vrstevníky, další dokonce v rámci možností cvičí nebo cestuje po světě. Myslím si, že je úplně skvělý, že to magistrát města jako podpoří touhle s tou formou, že se nám to daří oceňovat seniory, ty, kteří dokážou tvořit hodnoty, že skutečně platí, že věk není překážkou a že to je takový jakoby příklad, precedent pro celou seniorskou generaci, že je to úžasné v určitém věku produkovat věci, které jako příslušejí spíš mladší generaci a klobouk dolů před nima. Proto vlastně i je ten projekt, aby to ukázalo, co v Hradci máme za skvělý lidi. Zhlédnout reportáže a podpořit seniory v jejich aktivním stárnutí dorazil i primátor města Hradec Králové Alexandr Hrabálek. Po produkci a veřejném promítnutí bylo pro seniory připraveno občerstvení a doprovodný program. Letos si mohli návštěvníci prohlédnout výstavu kreseb Pavla Kantorka.